Pokrok nezastavíš. Moudré hlavy tvrdí, že pokrok prostě nezastavíš. Avšak osobně si myslím, že to ve 21. století zase takový problém není. Nacházíme se v Drnolci. Je to malý, pěkný městys v Jihomoravském kraji, vzdálený tak 12 km severozápadně od Mikulova, na levém břehu Dyje. A pozor, ten levý břeh je podstatný. A vás bude opravdu zajímat, pokud se ocitnete na pravém břehu, a to pěšky, a nedej bože třeba s kočárkem, nebo na kole. Při stavbě nového mostu se prostě tak nějak opomnělo postavit chodník pro pěší. No a na cyklostezku, nebo aspoň cyklopruh, to zapomeňte. Vzhledem k novému zákonu, nařizujícímu objíždět cyklisty s distancem 1,5 metru, předjíždí kamiony a vozidla dbalé zákona do protisměrného pruhu, což zcela jistě není nejlepší manévr, který můžete na mostě provést. Jestli z toho mají řidiči radost, to opravdu nevím, ale pěší, cyklisté ji opravdu nemají. Stačilo málo. Při projektování díla trošku pokrokově mysle, ovšem nikoli socialisticky, pak že pokrok nezastavíš.